dalšího takového strašidelného pokecu. Já jsem to teda nazvala půlnoční pokec, protože jsem to chtěla dělat tematicky, abyste si to pustili třeba někdy večer, ale jestli si to pouštíte někdy přes den, tak to asi neovlivním. Já se omlouvám, že tak dlouho žádnej takovýhle pokec nebyl. Já vím, že jsem to slibovala, ale minule jsem s tím svým výkonem nebyla tak úplně spokojená. A jak jsem dělala vlastně ten čarodějnický pokec, tak já jsem si prostě určila vlastně, co budu vyprávět. Určila jsem si, že to bude na téma těch čarodějnic. Jenže já jsem si k tomu potřebovala něco nastudovat a já jsem opravdu od přírody člověk, který si strašně rád něco připravuje a podle toho pak jede. Takže podle toho to pak vlastně vypadalo, že jsem nějaký věci četla a tak, a to jsem teďka opravdu nechtěla. Takže jsem s tím chtěla nějakou dobu počkat. Mezitím jsem si pročítala třeba nějaký materiály a dělala jsem si prostě tak nějak průběžně v hlavě takovou osnovu, o čem tady budu mluvit, abych mohla mluvit spatra. Protože opravdu strašně nerada něco čtu, už v podstatě od základky jsem zvyklá, že všechno musíme jakoby říkat z hlavy. Vlastně nám snad neuznávali kdysi ani referáty na jedničku, protože prý přečíst to umí každý debil. No takže jsem zkrátka jako chvilku chtěla počkat, než si jako nakoukám nějaký věci a budu moct zase mluvit prostě tak nějak jako spatra. Takže o čem tenhle ten pokec bude? Bude to teda na téma duchové a vůbec prostě na takový to jako duchovno, jestli věřím prostě na posmrtný život. Možná, že přidám i nějakou jako strašidelnou historku, když si na nějakou v průběhu vzpomenu, ale mám dojem, že už jsem vám říkala snad úplně všechno. Takže budu vám říkat prostě takové informace, spíš co mě zrovna napadnou. Co se týče duchů jako takových, tak na ty já věřím, ale nevěřím na ně úplně bezpodmínečně. Ono někdo třeba říká, jak můžu věřit v duchy, když nevěřím v Boha. A já třeba jako nechápu, proč se mě na to takhle lidi ptají, protože si myslím, že se tyhle ty věci nevylučují. Prostě já neříkám, že nevěřím jako vůbec v Boha, že bych ho jako úplně 100% vylučovala. Jak se říká, negativní tvrzení se nedá dokázat. Prostě nemůžeme dokázat, že neexistuje Bůh a nemůžeme dokázat, že neexistují duchové a každý vlastně si věří na to, co chce. Ale já věřím na duchy z toho důvodu, ne jako, že bych si myslela, že prostě přijdu do nebe anebo do pekla, taky samozřejmě z toho mám respekt, to jako zase přiznám, že jo. Ale věřím na to proto, protože si myslím, že třeba stárne jakoby ta naše tělesná schránka, ale duše zestárnout nemusí. To je moje asi taková jako úplně blbá teorie, nevím, jestli máte někdo třeba stejnou, když tak mi dejte určitě vědět. Ale proto já tak nějak jako věřím na duchy. Ale samozřejmě, že když mi třeba jako Michal říká nějaký racionální vysvětlení, že teda, dejme tomu, já nevím, naše duše je nějaká změť neuronů jakoby v mozku a prostě se tam předávají ty informace a to je vlastně to naše duševno, tak samozřejmě, že mi to může takovýmhle nějakým způsobem vyvrátit. Nicméně, když jsem třeba někdy doma sama, nebo kdybych měla být někde na hřbitově nebo na nějakém strašidelném místě, tak se prostě bát budu. A z toho tak nějak vycházím, že trochu na ty duchy věřím. Celkově prostě z těch věcí mám takový respekt. Třeba když se vezmu takovýto vyvolávání třeba krvavý Mary, nebo Bloody Mary teda, je to hlavně populární v takových těch amerických filmech, že jo? Že oni si vlastně zhasnou v koupelně a před zrcadlem vlastně odříkají třikrát, já nevím, Bloody Mary nebo něco takového, nebo Bloody Mary, zabil jsem tvý dítě, nebo někdy si to snad dokonce má dělat 13krát, nebo někdy se snad ještě má 3krát otočit. Tak třeba z toho já mám strašný respekt a fakt bych to neudělala, prostě bych to nepokoušela a bála bych se prostě něco takového udělat. Mimochodem, Bloody Mary prý byla nějaká Marie Tudorovna, která prý za svůj život prostě zabila jako, nebo nechala zabít neskutečně moc lidí. A pak prý byla těhotná a někdy těsně vlastně před porodem to dítě potratila a potom vlastně se nějak jakoby utrápila před zrcadlem a proto je vlastně Bloody Mary, ten duch. Ale prý ještě existuje asi dalších jako 50 různých historek, takže v podstatě nikdo jako neví, jak to skutečně bylo. No a údajně teda, když tu Bloody Mary vyvoláte, když se vám to podaří, tak by se vám zrcadle měla jakoby objevit za levým ramenem. A buď by vám prý měla vyškrávat oči, poškrávat obličej, anebo prý nemusí udělat nic, ale prý potom, když jdete spát a ráno se probudíte, tak se probudíte s poškrábaným obličejem. A to je opravdu věc, kterou já bych neskoušela, protože z toho jsem teda jako docela podělaná. Další vlastně taková čarodějnice nebo takový duch, který ho můžete vyvolat, je prý Belova čarodějnice.
A to je vlastně duch jedné zemřelé dívky. Já teďka nevím jako úplně přesně, jak to bylo, jak říkám, já se strašně nerada tyhle ty věci učím. Takže vám říkám jenom nějaké takhle informace, které můžou být tak trošku kusí a možná bude lepší si je třeba ještě dohledat, pokud se o to budete nějak víc zajímat. Ale ta holčina prý bydlela prostě v nějakém baráku a jejímu otci se zjevil smrtonož, prej měl podobu nějakého jako velkého černého psa a od té doby se vlastně v tom baráku, kde ta holčina bydlela, začaly dít prostě nějaký úplně hrozně divné věci a prej vlastně ten duch tu holku jako docela jako šikanoval, prý nějak jako tahal za vlasy, škrábal a tak dále. A v podstatě potom myslím si, že ta holčina jako nějak umřela a z ní se jakoby stala ta Billova čarodějnice. A teďka jako nechci kecat. Každopádně oni nějak jakoby pohřbili, myslím si, že nějak jako u toho baráku a pod tím barákem vlastně vznikla taková jakoby jeskyně a dodnes se tam prej ozývá kvílení nějaký jakoby ženy, asi to má být jako ona, ta holka, a ta žena jakoby zastrašuje nějaký náhodný prostě, nebo oni to asi nejsou moc náhodný, ono je to nějaký jako pamětní místo, ale zastrašuje vlastně nějaké lidi, kteří tam třeba se odváží vstoupit. A dokonce jsem slyšela, že když se tam třeba reálně lidi vydají na nějakou prohlídku a odnesou si odtamtať kamínek, tak vlastně se jim potom stane něco špatného, že jim třeba onemocnějí děti, anebo přímo oni onemocnějí. A co jsem viděla, tak snad přišli, já nevím, nějakým lidem i prostě nějaký dopisy jako o tom, jako že by ty kamínky chtěli vrátit nebo něco takového, že prý je to prostě nějaký prokletý, takže pokud se tam někdo vydává právě na nějakou exkurzi, tak tam o tom teď nemá radši nic brát. Takže to je teda další jako takovej duch, ze kterého já mám respekt. A údajně se dá snad vyvolat skoro stejným způsobem jako Bloody Mary, akorát, že tam se říká věřím v tebe, Billova čarodějnice, myslím, a řekne se to třikrát a taky jako před tím zrcadlem ve tmě a jako potom ji nějak jako vidíte. Říkám, neskoušela bych to. A co se teda týče takového samotného vyvolávání duchů, tak to mě teda vždycky lákalo. A i mě napadla taková hrozně blbá myšlenka, že bych to zkusila přes stream, že bych to zkusila s váma. Ale na to jsem asi dost připosraná. Jako to byste mi museli asi dodat jako hodně kuráže. Ale pořád mi to přijde takový bezpečnější než vyvolávání vlastně třeba té Bloody Mary a nebo té Billovy čarodějnice, protože přece jenom to vyvolávání těch duchů probíhá trošku jinak, že? Údajně se mají vyvolávat duchové mezi 18. a 3. hodinou ráno. A nejlepší vůbec je to prej kolem půlnoci a vhodný je, když je na to vlastně 3 až 5 lidí. Těch 3 až 5 lidí jako by mělo opravdu věřit na tyhle ty věci, aby teda byly vlastně přístupný vlastně k těmhle těm energiím. Před tou seancí se mají vlastně otevřít dveře a okno do kořán, aby teda ty duchové mohly přijít, ale zároveň se mají teda posypat parapety a snad i zrcadla jakoby nějak jakoby solí, nebo před tím zrcadlem a na tom parapetu, aby to když tak zahnalo jakoby nějaký zlý démony, protože vlastně z toho světa nemusí přijít jenom duchové, ale můžou vlastně přijít i nějaký zlý bytosti. Takže kvůli tomu teda ta sůl. No a má se teda jako člověk zbavit veškerého železa, protože to naopak jakoby duchy nějak jako odpuzuje. Pak se prej křídou vlastně nakreslí nějaký kruh na zem, tak aby se tam teda do toho lidi vešli a mají se teda chytit za malíčky. No a ještě se kolem nich snad můžou dát bílé svíčky. Měly by to být snad počty 3, 6 nebo 12, měly by to být prostě nějaký násobky 3, myslím, že. Potom si vlastně připravíte nějakou tu tabulku, že jo. Nevím, jestli přímo Ouju, anebo si to můžete teda jako nakreslit snad na papír, prostě ty písmena, že jo, ano, ne. Abyste s tím duchem teda mohli nějak komunikovat. Pak je teda samozřejmě dobrý si vybrat vhodného ducha k vyvolání. Já jsem teda kdysi slyšela takovou historku, že se prej nemá vyvolávat Božena Němcová, nevím, co je na tom pravdy. Ale ona prej zahynula prej snad při nějaký jízdě jakoby kočárem, že se nějak jakoby převrhl a ona spadla do nějaký pažiny. A teďka vůbec nevím, jako co je na tom pravdy, a pokud jste někdo češtinář anebo dějepisář, tak mě prosím vás neukamenujte, já jsem toho sečetla jako malá, prostě opravdu fakt čerpám jako z toho, co teď jako zrovna mě napadne. Prej fakt není dobrý vyvolávat, protože prej taky jako není zrovna hodná, prej vám jako vyškrábe v oči nebo co. Koho není dobrý vyvolávat, jsou vůbec jakoby negativní osoby, takže mě by asi nikdo nevyvolával.
Nebo ne, prostě nějaký osoby, jako byl třeba Hitler, že jo. Ale taky jsem slyšela ještě druhou verzi. A to tu, že prej lidi, který bývali za života jakoby hodný, tak ty potom po smrti bývají zlí. Takže jsem pak taky slyšela verzi, že máte radši vyvolávat někoho zlýho, že ten je zase po smrti hodnej. Takže jako úplně nevím, co bych si teda měla vybrat. Každopádně potom teda, když toho ducha vyvoláváte, tak řekněte jako prostě nějakou jako tu uvítací formuli, to teďka nevím, jak vlastně to zní. A potom mu vlastně dáváte instrukce, že jo, nebo s ním komunikujete teda pomocí té tabulky, ale potom stejně důležitý je toho ducha odvolat. Každopádně do tohohle z toho bych možná byla ochotná jako i jít, protože se mi to zdá daleko bezpečnější, než před nějakým zrcadlem teda vyvolávat duchy, jo. Že přece jenom člověk má u sebe, dejme tomu, třeba nějaký kříž, má u sebe, já nevím, tu sůl a vůbec prostě nějaký věci, který má jde toho ducha odvolat a vůbec prostě myslím si, že když už, tak se toho líp zbavuje, než je prostě nějakého takhle náhodně vyvolaného ducha. Říkám, mám těla s těm věcem opravdu velký respekt, protože nemůžete na ducha zavolat policii, že jo? Když vyvoláte prostě nějakého ducha, blbě ho odvoláte, tak se v tom podstatě sami. Jednak asi hodně lidí vám nebude věřit, jestli se vůbec někomu svěříte. Rozhodně jako policie, jako ty si poťukají asi na čelo, že jo? Protože ty honějí úplně jiný lidi. Takže si myslím, že k tomuhle tomu je opravdu dobrý přistupovat obezřetně. A myslím si, že kort, pokud tomu ten člověk věří. To je další taková moje teorie, že víc náchylní budou lidi, kteří tomu věří. Samozřejmě teďka můžete namítat, že člověk, který tomu věří, může být víc náchylný prostě na nějaký vnější jakoby vlivy, že prostě něco praskne a on, ha, duch, tamhle vrznou dveře, ha, duch, jo, tak proto prostě mají ty lidi třeba pocit, že se setkali s duchem. Ale já jsem třeba toho názoru, že prostě jsou lidi, kteří jsou na tyhle ty věci citlivější a náchylnější a tím potom třeba opravdu nějakou tu bránu prostě tomu duchovi jakoby otevřou a snadno se nechají jakoby pohltit nebo jak to říct, prostě nechat se oslabit tím duchem a vůbec prostě nechat na sebe působit ten vliv. A já si myslím, že zrovna já takový člověk jsem, ať jsem jakoby racionální, nebo považuji se a důvěřuji teda hlavně vědě, tak si myslím, že pořád jsou otázky, které prostě nejsou zodpovězené, věci, které nejsou probádané a pro mě to jsou prostě ty duchové. Podle mě jako člověk vlastně umírá s tím, že mu teda nějak odumřela prostě ta jeho schránka, že mu teda vlastně selhaly nějaký orgány, protože prostě má jako omezenou životnost, ale myslím si, že to duchovno, to, co je jakoby v nás, tak to nestárne. A může to jít ve formě nějaký energie dál, takže z toho důvodu já jsem jakoby náchylná k víře jakoby v duchy. Neříkám prostě opravdu, že na to věřím úplně stoprocentně, jako teďka jo, duchové existují, ano, ale prostě nevylučuju to a myslím si, že někde kolem nás něco takového je. Rozhodně, kdybych byla prostě na nějakém hřbitově nebo v nějakém zařízení, třeba v nějaký psychiatrický léčebně, kde umřelo třeba hodně lidí, nebo prostě opravdu v nějakém baráku, kde někdo umřel prostě nějakou jako fakt ošklivou smrtí, tak bych se tam asi docela bála. Třeba když takhle bydlíme v paneláku, tak tady se já ani moc nebojím, jo, protože tady je opravdu hodně lidí, takže jako já si myslím, že třeba i ty duchové tady nemají takovej klid, aby tady vůbec byli. Navíc jsou to novostavby, takže tady se toho asi moc dít nebude. Ale na druhou stranu, když jsem teda bydlela ještě na Barrandově, tak tam jsou ty baráky trošku starší a tam jsme bydleli vlastně s mamkou v bytě po jedné staré paní, která tam umřela. A to už jsem vám teda říkala, že se mi tam děly takové věci, že jsem teda usínala, najednou zašustilo jako něco v koši, nic tam nebylo, že jsem najednou slyšela ránu jakoby do sporáku, nic tam nebylo. Takže tam jsem opravdu byla připosraná a bála jsem se tam. A potom barák, ve kterém jsem se teda vždycky bála, byl teda babičky a dědy barák, ten je teda v Jenonicích a ten je teda hodně starý, ten se stavil, já nevím, někdy ve 30. letech. A tam umřelo teda hodně lidí, protože to byl vlastně takovej ten jakoby starý činžák, kde opravdu každá rodina měla svůj pokoj,
to nebyly jako dřív byty, protože byste měli 3+1, to jste opravdu měli jeden pokoj, jeden záchod a další třeba 3 rodiny tam měly jeden pokoj. No a z toho se v podstatě postupem času vlastně udělala ta 3+1, kterou třeba teďka mají babička s dědou, ale dřív to bylo opravdu po těch malinkatých cimrách, které byly jako byty a tím pádem tam bydlelo hodně lidí a hodně lidí tam umřelo. Takže tam já jsem se sama teda bála, protože když jsme se teda odstěhovali s mamkou vlastně k babičce a dědovi, tak se mi občas poštěstilo, že jsem tam byla sama. Třeba babička s dědou odjeli na chatu, mamka to si šla někam s přítelem a já jsem tam byla jako sama, takže jsem tam z toho neměla jako úplně dobrý pocit. Jako vyloženě jsem se nebála, ale prostě měla jsem tam takový fakt jako divný sklíčený pocit, ještě nad náma byla jako taková půda. Prostě tam to na mě působilo jako trošku jinak, jo. Takže tady v těch panelácích tady se nějak moc nebojím, ale je pravda, že já už jsem nebyla doma sama, ani nepamatuju, jo. Takže možná, že kdybych byla doma sama, tak to bych byla jako úplně hotová, ale jako víc na mě působí takový ty starší domy. A kort jako čím ještě ten barák je větší, jo. Já si třeba neumím představit, že bych měla nějaký opravdu velký rodinný barák, až bych ho třeba chtěla. Někde by něco vrzlo a já bych musela prolíst celý barák, jako jestli tam někde něco nešlo, prostě, nebo já nevím, jestli se mi tam i třeba někdo nevloupal, jako nemuselo být jenom voduchy, jo, ale já bych byla opravdu asi hrozně připosraná, jako takhle přece jenom, když někde něco vrzne nebo něco prostě spadne, tak člověk projde ty dvě místnosti a má hotovo, jo, ale procházet teda celý barák, to bych se teda asi zbláznila. Ale i když třeba takhle mám tyhle ty strachy, tak já se víceméně ráda bojím, jo. Já chodím na horory do kina, teďka jsme teda byli na Zajetí démonů a to mi bylo teda hodně nepříjemný. Jako ze začátku jsem byla taková strašně vysmátá, ale musím říct, že potom mě pohltila ta atmosféra. Já teďka nechci moc spoilerovat, pokud jste to neviděli, tak když tak to teďka přeskočte třeba o minutu. Ale já jsem na to šla s tím, že se u toho ani nebudu moc bát, protože třeba daleko víc jsem se bála u hororu Insidious a v Zajetí démonů to mě zase až tak nebralo. Tak jsem si říkala, jo, v Zajetí démonů 2 bude to horor, koukneme se na to v kině, bude to jako o to lepší zážitek. Z začátku jsem si z toho dělala srandu, jsme si říkali s Michalem, tam je prostě takový nasranej senior, ha, pohodička, ale potom jsem tam viděla ducha. Takový jako jeptišky a ještě měla jako několik řad zubů, jo. A to já fakt bytostně nesnáším. Nesnáším jeptišky jako duchy. To mi opravdu nahání husí kůži a klauny, který mají prostě jako ještě několik řad zubů. No to prostě nesnáším. A teďka vlastně měl vlastně ten jeden hlavní herec tam takovej sen, nebo spíš takovou vidinu vlastně s tou jeptiškou a teďka on ji namaloval a oni si ji jako ještě vystavili prostě v nějakým jako pokoji tam. A když bylo přítmí, tak tam prostě byly vidět její oči a ten obrys jakoby té hlavy, toho obličeje a bylo to fakt strašně nepříjemný. A potom, když byla v tom kině nějaká takováhle lekačka, teďka se celý to kino rozdunělo, tak mě bylo z toho jako úplně blbě. Fakt z tohohle mi bylo šoufle. Jak se nebojím u hororu. Tak z tohohle mi bylo blbě, ale jako ne, že bych si myslela, že tohle to jako nějak jako existuje a že teďka tam jsem a že na mě prostě něco vybavne, ale bylo mi z toho fakt jako úzko, asi i z těch repráků, že se tam vždycky tak všechno zadunilo, jsem si opravdu říkala, že snad dostanu infarkt za chvíli. Takže kdo se rád bojíte, tak určitě na to jděte, kdo jste takhle vycukaný jako já, tak radši moc ne. No a to jsem se teda trošku odvrátila teda od těch duchů a od těch baráků. Já jsem třeba kdysi chtěla prolejzat takovýhle starý baráky, ale vždycky mě od toho odrazovali rodiče, jako z toho bude akorát půse, protože většinou jsou ty baráky zavřený. A nebo teda jsou otevřený, ale bývají tam nějaký fecky a bezdomovci a toho se snad bojím ještě trošku víc než duchů. Ale vždycky mě prostě takovýhle věci lákaly. A opravdu ráda věřím na tyhle ty nadpřirozené věci. Jako nevěřím třeba úplně na upíry, jo. Je pravda, že když jsem byla malá, tak jsem z nich měla vyloženou hrůzu. A bála jsem se prostě, že se najednou probudím a teďka kouknu do okna a tam takhle přilepený na tom okně tomu ten upír. Jako fakt jsem z toho měla takovou hrůzu. A to bylo taky od té doby, kdy jsem viděla vlastně kousek takového filmu. Myslím, že to bylo v takovém tom strašidelném seriálu, jak dávali ještě tenkrát na Supermaxu Bojíte se tmy. Tam byl vlastně kousek takového černobílého filmu, kde byl nějaký jako upír z Feratu.
A on nějak vystoupil z toho plátna, že to byl prostě takový ten starý film, takový ten starobylej upír, jo, žádnej Edward, tyjo, ze Stmívání, ale opravdu takový ten starý hnusný upír, který měl ještě jako dva takový zuby, jako tady ty přední, ne, takovýhle ty pěkný sexy špičáky, jako co mají ty upíře, ale fakt takový hnusný, žlutý, prostě vepředu. A fakt jako jsem se to strašně bála, takže od té doby jsem opravdu koukala do toho okna, jestli tam nějaký ten upír není, jo. A teďka třeba, když se koukám na horory a koukám se vlastně na Noťasu, tak potom, když to třeba skončí, anebo ještě i v průběhu, jo, se bojím třeba takhle ohlídnout za rameno, jestli tam někdo není. Třeba teďka koukám docela často na Ghost Adventures a to docela doporučuji. Já si myslím, že některé věci jsou tam takové jako docela přihrané, ale pokud rádi taky věříte na tyhle ty věci, tak určitě doporučuji na to kouknout. Je to v podstatě takový investigativní seriál o jako teda pátrání po duchách a vlastně o těch strašidelných místech a myslím si, že pokud se na to budete koukat někde ve tmě, tak vás ta atmosféra určitě vtáhne. A taky jsem na to teďka koukala právě, když Michal už vedle mě spal a teďka jako bylo to jako docela strašidelný, tak jsem se pak koukala tak jako přes to rameno a vždycky mám hrůzu, jestli tam za tím ramenem takhle jako na mě někdo nevykoukne, jo? Nebo jestli když kouknu do té chodby, tak jestli tam taky prostě něco nebude. Ale většinou potom si pustím prostě něco zase úplně oddechovýho, tak na to pak zapomenu. Ale jako jsem takovýhle strašpitel, no. A docela se bojím toho, že třeba když budeme vyvolávat ty duchy, jo, jestli se k tomu teda dokopu, tak jestli vlastně potom nebudu mít blbej pocit jenom z toho, jako že jsem to dělala, jo, že třeba i když žádnýho ducha nevyvolám, tak jestli si jako prostě nevsugeruju takový nějaký pocit, že jsem někoho vyvolala a že z toho mi je blbě a jako co s tím potom, že to tady budu nějak složitě odvolávat, tak z toho mám jako trošku strach, nicméně myslím si, že by to byla jako docela zajímavá zkušenost, tak mi dejte když tak vědět, jaký na tohle to máte názor, no, jako já určitě chci udělat nějaký stream, třeba nějaký večer a tam můžeme opravdu kecat o tom, čeho se bojíte vy, nebo nějakých vašich strašidelných historkách. A někdy bychom možná mohli udělat tohle ten stream, jako kde bychom vyvolávali ty duchy, ale jako myslím si, že buď je teda můžu vyvolávat sama nebo ve třech, takže bychom museli jako přizvat s Michalem ještě někoho a vím, že Michal ten mi do toho nepůjde, ten je na to jako docela posraný. Ale jako bylo by to asi docela zajímavé. Myslím si, že stream o vyvolávání duchu asi ještě nikdo nedělal. Každopádně bych se na to musela pěkně vybavit. Já bych vám občas chtěla udělat jako nějaký tematický video. Třeba co se týče nějakých jako starověkých mučidel, nebo co se týče třeba nějakých nejznámějších kleteb, nejznámějších čarodějnic a tak. Tak mi když tak dejte do komentářů vědět, jakoby o čem by ty videa teda měly být. A já se na to zkusím třeba podívat, ale jak říkám, prostě strašně nerada to nějak čtu, takže na to budu potřebovat trošku času, abych si prošla materiály a aby se mi to do té hlavy dostalo nějak samo. A abych potom věděla, o čem mluvit, protože myslím si, že takhle jako když vám povídám prostě něco z patra, tak je to daleko přirozenější a příjemnější, než když prostě něco přečítám. Do toho se mi opravdu nechce. Takže jako asi ani nějaký ty lecrídy jako úplně nebudou, protože prostě je to čtení, no. Jako je to sice fajn, ale myslím si, že takovýhle nějaký jako historky, který si třeba někde naštu a zapamatuju, budou daleko lepší. A taky bych byla ráda, kdybyste se mnou třeba vy nějak spolupracovali. A to nejlíp tím stylem, že mi budete posílat buď mě do zpráv jakoby na Facebooku nějaký vaše strašidelné příběhy a já je potom třeba jako přečtu, to z toho si myslím, že to se nevadí, když přečtu teda, to se naspomnět učit nebudu, anebo na ten mail teda, aby jsme si mohli udělat zase nějaký strašidelný video jako o tom, co se stalo vám, protože jako moje studnice toho, co se mi stalo, jako není úplně nevyčerpatelná. A v podstatě mně se toho zase jako až tak moc nestalo, kromě toho, co už jsem vám říkala, takže za to bych byla teda určitě ráda. No a aby jsme se teda ještě vrátili k nějakým strašidelným věcem, tak třeba co se týče posmrtného života, tak na to já taky svým způsobem věřím. Já si myslím, že po smrti něco je. Protože jako spousta lidí třeba prošla nějakou jako klinickou smrtí a teďka viděli sami sebe, že jo, nad tím tělem, ale zase samozřejmě existují nějaký vědecký vysvětlení, jako jak to bylo, proč to tak bylo, ale
Takhle, já asi chci věřit. Asi chci věřit, že je ještě něco dalšího, protože rozhodně je to příjemnější, než vlastně si říct, že až člověk umře, tak nebude nic, že jo. Já jsem se v podstatě už od malička děsila takový tý představy, že nebude nic. Já jsem si strašně jako blbě uměla představit, že nebude nic. Jo, já jsem si pořád představovala, že až jednou umřu, tak jakoby usnu, ale probudím se. Ale pak jsem si říkala, ne, ale já se vlastně neprobudím. Já vlastně usnu a budu spát a spát a spát a nebudu se probouzet. A tenkrát to pro mě byl takovej pocit, jako kdyby mě někdo pohřbil zaživa, ale teďka mi jako dochází, že pokud umřu a opravdu nic nebude, tak už si o tom nebudu vědět, že jo. Ale já si myslím, že tam prostě něco je. A taky z toho mám trošku respekt. Sice jakoby nevěřím v Boha, ale říkám si, co když? Jako co když opravdu existuje nějaký peklo a co když každý má nějaký svoje peklo? Třeba, že když umře a je teda v tom životě nějak špatnej, což zase nevím, jak by se úplně posuzovalo, ale dejme tomu, tak co když si prožívá nějaký své vlastní peklo? Třeba, že se někdo děsí, já nevím, pavouků, tak prostě celý vlastně, ne život, ale vlastně celý ten posmrtný život bude mít vlastně složený z toho, že bude utíkat před nějakýma pavoukama, nebo že bude v místnosti prostě, kde budou pavouci. A nebo když se někdo bude bát třeba uzavřený prostor, tak třeba ten svůj posmrtný život prožije v nějaký jako rakvi, tyjo, kde prostě bude, já nevím, v metru na 2 metry a bude tam prostě takhle na věčnost, jo. Tak to jsou prostě takovýhle představy, které mě úplně děsej. Že co když je ještě něco horšího než smrt? Co když vlastně po té smrti je něco, ale co když by bylo lepší, kdyby jako nic nebylo? Tak to by mě taky na to docela zajímalo váš názor. V co věříte vy, jestli si myslíte, že teda smrtí to všechno končí, že prostě šluz a konec. A nebo jestli je ještě něco dalšího a v podstatě se přerodíme jako do nějaký další formy, až už třeba zvířecí, a nebo jestli se reinkarnujeme do dalšího jako nějakého tvora nebo do nějakého člověka. Tak to by mě zajímalo, na co zase věříte vy. Jinak co se týče ještě těch duchů, tak to bych mohla přidat to vlastně to, co se stalo Michalovi. Ona to tady není nějaká jako dlouhá historka nebo něco na dlouhý povídání, ale údajně, když byl teda ještě děcko, tak se snažili vyvolat satana. Což asi jako nebyl úplně dobrý nápad, protože Michal z toho pak byl asi 3/4 roku úplně v háji. A prej jako v noci nemohl vůbec spát, prej prostě měl v podstatě panický stavy a celkově furt se bál otevřít oči, že někde nad ním se objeví prostě nějaká tvář, prostě satana, a hrozně dlouho se z toho nemohl dostat. Takže z toho plyne i takový jako ponaučení, že pokud se budete snažit vyvolávat duchy, tak nikdy nevyvolávejte z nudy. Protože prej ten duch by se mohl naštvat. Prej je dobrý mít vlastně nějaký konkrétní důvod, proč toho ducha vyvolávat. A taky připravit nějaký konkrétní otázky a dobře je formulovat, protože ten duch má jakoby omezený možnosti, jak vám odpovědět. Takže rozhodně si na tohle to dávejte bacha, pokud jste opravdu taková jako náchylná osobka, která má opravdu tendenci těm věcem věřit, tak opravdu to brát s respektem a brát to zodpovědně, aby se nějaký takovýhle duch nenaštval a potom jako na vás nepřilepil a nechtěl vám škodit, protože prostě jste si z něj dělali takhle jako blbou srandu a jenom si ho vyvolávali z říše mrtvých jen tak jako ze srandy. Tak to je jenom taková připomínka. A jinak, co se týče třeba ještě hřbitovů, jo, tak já jsem vždycky strašně ráda chodila na hřbitovy. Protože se mi tam zdálo, jakože je tam takovej klid. A vždycky, když jsem tam chodila kolem těch pomníčků, tak se mi tam strašně líbily vlastně takový ty lucerničky, do kterých se dávala svíčka. A teď se mi líbilo, jak ty hroby byly vlastně takový ozdobený a jak tam byly takový ty úzký uličky. Takže vždycky vlastně, když jsem byla malá, tak jsem nutila moji babičku, aby se mnou chodila na hřbitov, protože jsem prostě byla úplně úchylná na hřbitovy. Teďka se přiznám, že jsem tam docela dlouhou dobu nebyla. Ale přemýšlím, že bychom tam třeba mohli zajít někdy večer, že by to mohlo být jako docela takový zajímavý, takový tajemný. A jako někdy se tam asi podívám i ve dne, tak mi když tak dejte vědět, jestli třeba máte taky takovouhle zálibu jako v chození jako kolem hrobů. Ale mě to prostě vždycky strašně fascinovalo, prostě to místo vlastně po toho posledního odpočinku toho člověka.
a vůbec jako ta atmosféra. Prostě mně hřbitov to vůbec nepřijde jako nějaký vyloženě strašidelný místo. Mně to přijde jako naprosto jako hezký místo. Samozřejmě, že atmosféra toho, jako že tam je spousta lidí, kteří vlastně žili, no a už nežijou a prostě pod váma je hromada mrtvol, tak jako to asi není úplně nic moc, ale mně se tyhle ty místa vždycky líbily a jsem strašně ráda, jako, že něco takového vůbec existuje a celkem se hrozím doby, kdy vlastně už ty lidi třeba nebude kam dávat, nebo ono už teďka vlastně není jako ty lidi kam dávat, takže občas snad někoho vykopou a prostě tam dají někoho jiného. A nebo když vlastně ten hrob neplatíte, tak toho člověka vykopou a dají tam někoho jiného, což mi přijde teda naprosto šílený, jo. Ale opravdu se celkem hrozím doby, kdy se to třeba bude dělat úplně nějak jinak, kdy se prostě každý spálí a prostě se to někam vysype a už tyhle ty místa nebudou, protože mě přijdou naprosto kouzelný. A vždycky se na takovýhle místo ráda podívám. Občas ráda chodím i do kostela, jako i když vlastně nejsem věřící, tak mě kostely strašně fascinujou, je nějaký kláštery. Vždycky, když takhle s Michalem někam jedeme, nebo my teda moc nikam nejezdíme, ale třeba když jsme byli na Konopišti, tak tam vevnitř je vlastně i taková kaple a mně se tohle místo strašně líbí. Jako ne, že bych se tam šla modlit, ale působí tam na mě prostě fakt taková jako hrozně zvláštní energie. A pamatuju si, že když jsem třeba zatahovala, tak jsem občas jela takhle tramvají, a teďka nevím, jak se jmenuje ta zastávka, to je jedno prostě k takovým kostelíku a šla jsem se právě taky podívat do kostela, protože tam na mě dejchne prostě taková úplně jiná atmosféra než venku. Přece jenom, když jste venku, tak je prostě všude samej nějaký panelák, barák, všechno je to takový strašně reálný. A v tom kostele nebo v těch klášterech prostě je to opravdu úplně jiný, takže proto mám tyhle ty místa hrozně ráda. A tím teda i hřbitovy, no. Tak já bych to tímhle s tím asi ukončila. Já doufám, že vás tenhle ten pokec aspoň trochu bavil. Jako říkám, já jsem si to nějak extra nepřipravovala, já jsem prostě slíbila, že někdy si zase na tohle téma nějak popovídáme. Vůbec nevím, jak to jako vyšlo, jestli to vůbec pro vás bylo zajímavý, ale ještě tak mi dejte vědět, jestli by vás teda bavilo nějaký možná to vyvolávání, ale jako to neslibuju, že bude. To bych se asi musela domluvit teda s Michalem, ale dejte mi vědět, když bude třeba nějaký velký ohlas, tak by se třeba Michal dal ukecat. Myslím si, že by to mohlo být jako docela hodně hustý. Určitě, prosím vás, pokud máte nějaký strašidelný historky, anebo i třeba nějaký vaši kamarádi, tak je zapojte a naposílejte mi to na toho maila, nebo mě teda do zpráv na Facebooku a můžeme si zase pak udělat nějaký takový jako video o strašidelných historkách. Tak jo, tak já vám přeju dobrou noc, a nebo když se na to koukáte přes den, tak ať máte hezký den, ale předpokládám, že se teda popuštíte někdy o půlnoci a že jsem vám teďka udělala takovou trošku strašidelnější atmosféru, tak snad vás nebudou strašit nějaký duchové, radši se ale teďka nekoukejte přes rameno, já se na to taky koukat nebudu a budu se těšit do dalšího videa. Čau.